Trápí tě něco? Viděl jsem havárii. Asi před hodinou, hned když jsem byl z ateliéru. Šokovalo tě to? Mě taky. Viděla jsem to. Byla tam spousta lidí. Byl jsem tam sám. Ještě se točila kola. Já jim nepomohl. Ujel jsem. Proč? Nevím, bál jsem se, že bych s tím měl nepříjemnosti. Tahanice se soudy. S nemocnicí, kde často raněného odmítnou. Sepisovat protokol na policii. Zkrátka, dostal jsem strach. Poslyš, Ricardo, co by se ti mohlo stát? Naložil bys raněné a odvezl je do města. Já vím, ale... Ta krev, byla tam krev a do nového auta, chápeš? Úplně čistého. Nevěděl jsi, co dělat? Nenapadlo tě někoho zavolat? Třeba ambulanci. Nebo dopravní policii. Prostě někoho.